Kolik máme raketometů? Já mám jeden. Double dog, double door on a roof base. Not for long. Ehoj tam. Kamo, halo? Jdeme ho raketovat? Nic, fanoš jim dvaj, buci. Tak jo? To je špatně. Krbím. Jdeme, jo? Tři, počkej, tady tyhle foundation, jo? Jak se tady koukáme. Čtyři lidi s raketákama. Tři, dva, jedna, tady. My nemáme čtyři raketáky, kámo. Přijdím raketu, jo? Jo. Ups. Oh my fingers, sorry. Schová face, já vyběhl s dýbičkem, běžím po mě. Kapo zás prostě. Se fakt totálně opice, vole. Tam sám jumpy, jo? On se schovává ten borec jako? I don't think so, bro. Moment, stát! Stát! Natočím si to. Jo. Připravte poslední raketu, kluci. Čeho, já si podívám, kolik to má hápek, nestřílejte, prosím. No more base. No rust, no ještě vydržíte raketu a jít. Můžete. Mám, zajebu raketu, jo? A teďka hodím HE, tak je spicy. In snow 2 pustí online, offline raid. Letíme. Napište jim ver. Kamo, to byli týmci, co měli neo.